Action. Bacha, šutr, vole! Jo, asi ne. Zatáčka doprava, šestáka! Průjezd, vole! Pravá 6! Levá v zápětí, pravá na 8! Bora, vole! Pravá 8! Já to si budu jakože třepat, jakože jedete. Do prdela, si to teď ztratil! Jo, 6, levá 6! Tož furt 6. Jak můžeš zabočit, když tam nemá páku? Pravá! Pichli jsme kolo, kurva! A upadla vám řadící páku. Musíš se nedobočívat! Podle řadící pásku! Je slateček! Kurva! Použij to tohle! Kurva, však já se zalepím svoji ruku! Dobré, vole, jedem! Ukáž, je to spojka! Píča, jdem! Kurva! Je to spojka, kurva, že jsi umyslel, kurva, tu! Jedem, vole! Joro, máš pod sebou řadící páku. Já budu řadit, kurva, za tebe! Jedem, vole! Šutry! Pravá 2! Pravá 4! Křižovatka, zabož doleva na 8! Dole záhrotečí do... A teď bacha! Ještě mi dělá, kdyby se toho fakt díval. A teď bacha, kurva! Teď bude levá 16, kurva! To je smysl. Pravá 2! Ať vám něco Ulovili jste kolo, kurva! Pojďme rezervu! Pojďme rezervu! Hej, Jirko. Počkej, stopni tady tohoto! Jirko. Kurva, ty se jel! Jirko, já mám ve skříni helmu, dej to jako kolo. Subaru, vole! Ty piče, to je Subaru! To je to zde! To je Subaru, vole! Jedem, kurva! To by se dělal kolo náhradní! Dělej! To nedělá Citroen je manuál, to vláda! Jedem! Pravá 4! Do prdele baka, už tu za náma ti kokoti jedí za sraní! Potřeníš, kurva! Pravá 4! Tak to žiju. Levá 12, kurva! Ferrari. Upadlo jim kolo. Řadící páka. Do prdele! Jedem na kolo, jedem to bez kola! Kurva, musíš se vychřát! Piča, jdu taky, kurva! Ještě tam není moje. Tam jsem viděl králíka, 20 km v hodině, 5 km daleko. Kde je mapa, kurva? 20 km v hodině, 5 km daleko. Jede, piča, musíme dohnat, kurva, už ve čtvrtí. Jde tam za 10 vidět králíka, 20 km daleko, 20 km za hodinu, 5 metrů daleko. A co chceš ty? Lejský. No, dobře, prám lejský. Hele, hajzlu, sej mi ho, kokota jednoho. A je venku v peču, jeden zajebaný, jeden. Pravá 4. Levá 8, pičo, mi začíná být vedro, kurva, to je napínavé jak moje prdel. To baví. To je 4 minuty, jo, abyste věděli. Pravá 4. Už jsme jednu byli od cíle, kurva, to dojede, piča. Hej, další zmrt. Už jsme druzí. O ty pičo, ty půjdeš. Nitro, vole. Taková chůlka.
A jsme v cíli, jsme první kola, pár kola. Jo, bez kapoty, bez kol.